Dobrý den, Petře. Já vás vítám u nového rozhovoru ze série Home Office Talks by Český Goodwill a zajímá mě, jak se vám daří v současné době a v jakém režimu funguje vaše firma. Dobrý den, tak já vás taky všechny zdravím. Děkuju za pozvání. Nám se daří tak asi jako všem, není to úplně ideální, samozřejmě teďka to období. My jsme bohužel byli přinuceni naší firmu od 1. dubna uzavřít. Vzhledem k tomu, že veškeré operace, které nejsou život ohrožující, tak byly v nemocnicích zrušeny, což se teda bohužel týká všech našich produktů, takže nám spadly prodeje během jednoho dne víceméně na nulu. Takže jsme od 1. dubna výrobu uzavřeli, ale doufáme, že ten návrat k tomu standardnímu fungování bude co nejrychlejší a jsme optimisti zatím. Zmínil jste, že váš odbyt se propadl, protože neakutní zákroky se v uplynulých týdnech odložily a řešil se výhradně COVID. Jaký dopad to podle vás bude mít na vaši firmu, respektive vaše zákazníky? Tak na naší firmu v letošním roce určitě tam bude zásadní pokles v tržbách, protože se to netýká samozřejmě jenom České republiky, ale veškerých trhů, na kterých působíme. Takže očekáváme, že ten výsledek letošní bude mínusový na konci, ale tak to určitě nebudeme jediní. Co se týká našich zákazníků, tak to jsou nemocnice většinou, potažmo lidi jako pacienti. My si myslíme, že na nemocnice to bude mít negativní vliv ekonomický taky, protože v podstatě nemají žádné výkony a nefungují stejně tak jako firmy, tak jdou třeba na 20-30%. Co se týká pacientů do budoucna, tak já nejsem úplně nějaký extra odborník, ale myslím si, že to může přinést do budoucna spoustu problémů u různých věcí, které se nenašly, protože lidi se prvé nemohli chodit do nemocnice na vyšetření. I se bojí asi chodit, což je pochopitelné, takže myslím si, že do budoucna to může přinést víc problémů, než si teďka jsme schopni uvědomit. A jak se podle vás do budoucna změní obor, ve kterém působíte? Tak těžko predikovat samozřejmě v tomhle tom, ale my to bereme z té pozitivnější stránky. Já si myslím, že ta situace v současné době nám ukázala to, že nemůžeme být závislí na jedné zemi a všechnu výrobu mít daleko, daleko od nás tady. Takže by to mohlo přinést to, že se opět vrátíme trošku k té domácí produkci a budeme se snažit lokalizovat tu výrobu tady, tak aby jsme měli jistotu, že během těchto krizí budeme schopni aspoň nějaký základní potřeby si pokrýt tady doma. Takže my doufám, že i v tom našem oboru, což je to zdravotnictví, ale i v těch jiných oborech, se ukazuje, že není úplně ideální řešit jenom cenu, ale že do budoucna by to mohlo přinést to, že bude preferován i ten domácí výrobce. To zní vesměs jako pozitivní vyhlídky. Jo, tak my se snažíme na to koukat pozitivně. Já myslím, že toho negativního je kolem nás strašně moc. Když si otevřete internet nebo pustíte televizi, rádio, tak já už poslední dobou na to ani nekoukám, protože toho negativna je tady strašně, strašně moc. Já samozřejmě, není to jednoduchý pro nikoho, ani pro nás, ani pro naše zaměstnance. Nevíme, co bude, ale snažíme se na to koukat aspoň trochu pozitivně, pokud to jde. A každá krize je malinko příležitost, tak uvidíme, no, snad se nám ji podaří využít všem tady v České republice a posune nás to trošičku dál. Tak to je hezké, to je super. A s vašimi zaměstnanci jste nějakým způsobem v kontaktu? Takhle ten měsíc vlastně už to bude, co jste říkal, že jste zavřeli firmu. Dovedu si představit, že je rozdíl mezi výrobou a kanceláří. Jste se všemi nějakým způsobem v kontaktu? Jsou s nima v kontaktu jejich přímý nadřízený. My jsme jim to i říkali, že jim budeme průběžně dávat informace, takže my máme samozřejmě pravidelné meetingy s naším vedením, který to posléze posílají níž. Zatím jsme se dohodli tak, že do konce dubna samozřejmě to podržíme, to uzavření té společnosti, ale doufáme, že ty zprávy z těch nemocnic jsou, že už se pomalu chtějí navracet k tomu standardnímu provozu. Samozřejmě ten návrat bude pomalejší, určitě to nebude hned ze dne na den, takže uvidíme, jak bude realita toho trhu. A jako nemáme samozřejmě zájem ty lidi držet doma díl, než je potřeba, ale
když ten odbyt není, tak nám bohužel nic jiného nezbylo, ale jsme s nima v kontaktu a snažíme se jim minimálně dát tu jakoby jistotu v tom, že víme, že nás to nepoloží jako firmu, že tu práci, že nikdo o ní nepřijde a jakmile tohle přejde, takže se vrátíme snad minimálně na tu úroveň, kde jsme byli. A kdy předpokládáte návrat do normálních kolejí? No je otázka, jestli vůbec se dá mluvit o návratu do normálních kolejích po tom, co jsme tady zažili. Já myslím, že ta změna bude jakoby globálnější, že asi úplně ten návrat k tomu, kde jsme byli před touhle krizí, nebude. Že se to minimálně to bude úplná změna té ekonomiky a smýšlení lidí. Ale taková nějaká predikce je, že ta operativa by mohla běžet, řekněme, na 100% v uvozovkách od toho června. Takže já počítám, že květen pomalu se ty nemocnice vrátí k té operativě a od června by snad už to mohlo jít standardně. Výborně. Děkuji vám za inspirativní a pozitivní rozhovor a přeju vám pevné zdraví a ještě pevnější nervy. Ať se vám daří. Já moc děkuju a vám taky. Hezký den. Děkuju. Vám taky. Naschledanou. Naschledanou.